Ale jak jsme dál odhárání, tak je to normální pes, že jo. Tak chuterý jde na kastrát, tak s trochou štěstí bude normální později, jako časem. Tak, tady Slávo divoká. Pojď. Já bych jim měla dát nějakou dobrotu na tu stopu, ale to už. Pojď. Tak Ari, stopa. Ari, pojď. Ari, stopa. Hledej. Musíš chválit, Honzo. Chválí hrozně, hnedka. Chválí, Honzo. No našla Anku. Ona nechce, ona se bojí. Jo, když našla. Vidíš, že koník. No. No, drž to v ruce. Ona se toho bude ti dobývat, jo. Našla Ani. To jsi našel dobrý místo, ty jo, i přes potok. To jsi tam ale dobrá veniště, že jo? Ježiši. No, ale tohle to bylo skvělý. Já taky ne. Žádná Ani našla. Šikovná holka. A ty jsi málem stáhla, viď? No, já jsem málem letěla po hrubě několikrát. Je to kouře, víš? Jasně.